Probudila vás ta písnička? Jak říkal můj děda, je rozhodně lepší, když vás probudí hlasitá písnička, než řev nálet! Že ano? Jen tak mimochodem, slyšeli jste o tom mariňákovi, který dostal zásah RPG a přežil to? Sám jsem tomu nevěřil, ale mariňák, kterého jsem potkal v baru, trvá na tom, že se jeho kámoš opravdu srazil s tou zatracenou věcí a ta žena vybuchla. Ten měl ale štěstí. Jenom doufám, že tuhle svoji nezasažitelnost nebude zkoušet i proti dělostřeleckým granátům nebo něčemu podobnému. Radši poslouchám zvuky divočiny než cvakání spouště AKčka. Vypadá to, že si Bronson konečně umeje svý černý nohy. Davaj, trumci! Přestaňte držkovat a pohněte zadkama! Hawkinsi! Tebe dneska zase čekaj hajzlíky! Sakru, kdo si myslí, že jsme? John Wayne? Lenin. Nejslavnější komouš. Kurva, Ježíš Kriste, to je ale masakr. Pacha lidi. Vietkongové to namáčejí do vlastních hoven. Svině skurvený. Odkud sakra vylejzáte? Nažerte se olova. Sráč jedna, tady sráč dva. Potřebujeme palebnou podporu. Příjem. Jseš krvežíznivý jak nějaký úchylnej upír s M60. Jo, oni si chlastají a my tady tancujeme mezi střepinama.